Ahoj, vítám vás u svého třetího zápasu z série NHL s fanoušky. Máme tady náš další díl a tím pádem i dalšího fanouška, který se se mnou chtěl zahrát. Tím pádem dneska zdravím Retina, samozřejmě ten mě můžeš slyšet možná až tak v tom videu. Zase si dáme náhodný tým, tentokrát teda Colorado Avalanche. Retin si teda vybral Los Angeles Kings, což teda... To bude zase fuška. Každopádně doufejme, že se nám bude dařit víc jako v prvním a třetím zápase. První zápas už jsem vydal zrovna dneska, to znamená, že první video, nebo spíše tady tohle další, já jsem říkal třetí nebo čtvrtý, protože tohle je čtvrtý, ne? Tohle je čtvrtý natáčecí. No to je jedno, prostě jsem to možná trošku poplet. Každopádně první video už dneska vyšlo, to znamená 31. července, jsme přesně uprostřed našich dlouhých a únavných prázdnin určitě pro každého, už by všichni chtěli do školy. Každopádně máte smůlu, ještě musíte měsíc zůstat doma. A tím pádem si to můžete zkrátit třeba u mých videí. Doufám, že teda se mi bude dneska dařit víc, mám dneska před sebou 6 zápasů, takže to bude opravdu hodně. A říkám, někdo říkal, ale Lelku, třeba se ti bude dařit víc, protože budeš rozehraný. A já na to, a třeba budu už jako zase vyhraný, takže uvidíme. Uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně Pavel Šťastný na centru a jdem na to. A kurně, hned jsem pro náporový poli. OK, jako takový menší jako hit. A já jsem se ho dotkla vůbec nic, dobře, to jsem rád. To jsem opravdu rád. Dobrý, hezky zablokovaná střela. Dobrý, to už nebylo tak hezký, ale jdeme dál. OK, teď jsem to pokazil úplně nejvíc, co jsem mohl. Já jsem měl udělat kříž, teda právě jsem neměl křížovou přidávku, měl jsem dát o mantinel. Ale to já prostě nedělám, proč to nedělám, protože to neumím. Sakra, no to nevadí, tak rychlej úvodní gol. Krásně to využil. Třeba já myslím, že bych takový nedal, protože já než bych si uvědomil, že mám puk v ruce, teda spíše na hokejce než v ruce, tak už bych ho zase neměl, jak se znám. OK, vypíchnutí. No tak, to bych měl taky vypíchnout, nebo spíše zvednout hokejku. OK, puk stále mám. Ale no tak, teď už jsem to nahrával. Dobrý, mám ho. Už jsem chtěl říct, že zase jsem do něj najel a nic se nestalo. Škoda, tam mě najelo pravý křídlo, já jsem teda udělal kličku na modré, což se nemá samozřejmě dělat. Zkoušel, teda doufal jsem, že mě tam nenajede, ale bohužel. Každopádně vyhráli jsme buly, což je fajn. Teď jsme teda zase ztratili puk, což není fajn, samozřejmě. To je hrozný, jak mi přijde, že ti moji jsou takový, a konečně nějaký tvrdý hit, no, tak to má být. Tam jsem sice zpátky nechtěl, a zase jsem udělal tu stejnou chybu. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdybych dostal druhého stejného góla, Lelku. Pojď se z něčeho aspoň. Já už jsem nahrával na pravýho. To je škody, to je velký škody. Zase, hnedka už se to kopitár, pozor, ten dal první gól, tak tady máš, když mi jde. Aha, OK, tak ne. Dobrý to jo, takový mrtvý úhel, skoro bych řekl. Ale přesto to vyzkoušel. Díky. Pološťastný a nic. Nahrávka sice proběhla, ale bohužel bez nějakého většího štěstíčka, aby se mu to odrazilo na hokejku, to byla moje chyba. Ta rozehrávka teda dneska, ale lidi teda, to je zase celkem špatný, tyjo. Zatím teda ty rozehrávky jsou fakt jako špatný. Oh, kámo, to byl faul. To je škody. To je škody. Každopádně máme přesilovku, tak doufejme, že něco v přesilovce vymyslíme. To by chtělo, protože třeba ty přesilovky, že jo, to se musí využívat. No, škoda. Škoda. Borec hraje hezky, vyhazuje, což se mě líbí samozřejmě. Ne, zase jsem se netrefil do puku. Ach jo, to nemám rád tady tohle, jak se vždycky otočí. Asi by i v reálu takhle to možná netrefil, nevím. Přijde mi to takový úplně vždycky jako úplně lame, že se ten trefí do puku, ale třeba to takhle opravdu vypadá i v reálu. Škoda, tady jsem teda zase Fire chce, abych použil žabky. Psal mě úplně jako radu, jo, ale teda, to mě samozřejmě píše to po prvním zápase, ještě neviděl druhý, který už byl lepší. Třetí byl zase hrozný, ale tak jako zase radě. Tak. Škoda. To chtěl na další. Tady teda byla teda celkem taková jako nahrávka jako od brankaře, taková jako sebejistá trošku. Vypadlo mu to, ale nic z toho. Tak a už to podrží. No už minule mě přišlo, že to takhle nahrával a jsem se tam stál. Sice ten komponent si toho všiml, tak to samozřejmě nahrál správně, ale
ale myslím si, že jako to bylo celkem odvážný od něj. A škoda, teď jsem prohrál Bully. Aspoň, že jsem minule vyhrál to hnedka to první. Hops, teď jsem mu musel, že ho trefím. OK, pojď zpátky, obránce levej. Paranto. Šťastný, a už lepší nahrávka, správně. Ops. Sice lepší nahrávka, ale co z toho? A mezi tři ne, prostě. Jsem to udělal špatně. OK, au. To já mám strašně problémy s přechodama. No, já mám problémy celkově s NHLkem. Mně přijde, že mi teďka poslední dobou strašně nejde. Ono mi možná nikdy nešlo, ale... A nebylo to tak vidět. Ty volko, škoda. Mu to tady vypadlo na chvilku, jsem do něj trošičku šel, ale... A nechtěl jsem faulovat. Tady teda, kdyby mu to přihrálo se, tak bude problémy. Ne, zase jsem nevystřelil už po druhé. A on mi nepuk. To mě mrzí tady tohle. Oh fuck. Dobrý, hezký vypíchnutí. Ne, vedle. To byla blbá nahrávka. Já jsem to nechtěl brát, sorry. Ale mi přišlo, že už tam byl moc... A on by asi nevystřelil, to jsem neměl. Mě každopádně Bully přesně na polovinu. A sakra, tak už vyhrává na Bully. Sakryš, takže ze sedmi Bully, ze sedmi, co byly Bully. Vazování prostě, proč to neřekneme češtině, když to jde česky. No, 6 střel a žádný gól, 3 střely a gól. Jo, to bude jak v tom jiném zápase. Ne, musíme to nějak zlomit, to chce nějaký prostě úplně škaredý gól klidně a potom už to bude líp, doufejme. Tak, děkuji. Ale šťastný, Pavle. Ach jo, ten tam měl jít. Nějaký ušmudlanej, šmudla nějaký úplně klidně. Tak pojď na osmičku dolů. Hop. Nic, dobře, takhle. OK. Ani jeden jsme nevzali puk, to je myslím, že celkem důležitý ke hře hrát, ke hře jakože. Je to něco, myslím, že v pravidlech je, že s pukem něco musí dělat, ale možná ne, já už to nějak. Asi ne. Tak, dobrý. Hop. O jednoho jsem si přeskočil a druhý už ne, no. O druhého se to právě zastavilo. Tak, děkuji Gaboriku. Na dvakrát a nic, sakra už. Zase jsem, ach jo, já úplně jdu vždycky takhle úplně natěsno, aby ten puk jenom vzal a jel dál. A to se občas prostě nepodaří, no. Je dobrá obrana celkem. OK, a teď ta obrana nevím, kde teda je. 3-1. Hop. Já budu rozehrávat, ať nezdržuju, ježišmarja. Ale no tak, teď tam už mohl jít. Kurňa fix. Obrana nevím, jestli teďka střídají všichni nebo co. Pokud jo, tak bych měl být teďka o něco rychlejší, protože oni nestřílejí. Ops. Dobrý. Sakra. Ale no, už jsem se lekl trošku. Dobrý, tak jo, taktička takhle hnedka zase. Jedna šance, nebo spíše jeden výjezd do mé třetiny teďka takhle po dlouhé době. Ty vogla, stejnak nic. Takový skoro, jak říká teďka Fire, skoro jsem udělal Lelkovo zápěstí, ale ani to nevyjde prostě. Ani takový gól už nedám prostě. Většina lidí mě tam psalo úplně prostě, že dávám stejnak taky stejný góly furt, ale já už právě takhle, ani takhle už nedávám. Což je asi hodně špatný. Ty vole, on zlomí hokejku, tak super, tak dva na nikoho. To byla žabka pěkná teda, ale. On zlomí hokejku, to si děláš srandu prostě. Jako prostě zase úplně z ničeho, oni mají šanci jenom kvůli tomu, že já zlomím hokejku. Ale to nechápu, to šlo pode mnou. To nešlo nade mnou. Jsem si myslel, že to byla jako žabka krásná, že mi to přeskočilo, ale to bylo pode mnou prostě. Takže já ležím a stejně to projde přeze mě. OK, tady. Sice se poprvé netrefí, ale já mu ten puk stejně nevezmu. Ha,
A další faul, škoda. Já jsem teďka nahrával na toho pravýho, ale on jak mě do toho asi, nevím jak jsem spadl, nebo já nevím co se stalo. Tak jsem to nahrál přesně na brankaře, takže to bylo nakonec o ničem. Dobrý, vyhraný boli. No zase se netrfím, tak dvakrát. To bylo úplně to s tím, co teďka měl on před chvilkou. Tady máš. Dobrý, máme. Ne. Tyjo, nakolikrát. Uf, teď jsem se lekl, že to ani ten jeden můj nevezme a on půjde do breaku. Ale tam byl faul, Nechtěli ho poslat do tří. Ale faul tam teda byl. OK, brankář. Ježišmarja, ten tak pomalinku vyjíždí, to bylo hrozný, tyjo. Já se nechci prát. A jako to jsem prostě nepochopil, ten útočník se tak pomalinku úplně s tama vyklízel, že prostě jsem nepochopil proč, pro boha. Že tak úplně pomalinku prostě úplně jako OK, jako whatever. On tam má nějakého bitkaře teďka, no. Bylo vidět, že vlastně dvakrát jsem ho přehodil, ale stejně prostě mu to skoro neubralo, protože evidentní bitkař, no, jako on se ho mohl zavolat v tu chvíli, protože samozřejmě, že jo, v tu chvíli nemusí být ten třeba ten nejbliž nebo tak, ale prostě ten nejsilnější na ledu, tím pádem tam zastupuje tu roli toho bitkaře, takže, ale tak co, to byla moje chyba, já jsem neměl střídat, jo, samozřejmě, ale jako ten obránce, nebo to vlastně nemohl být obránce, to byl útočník evidentně, jo, ten prostě se tam doleva, doprava, schválně jsem mu uhýbal jednu chvíli a stejně to nepomohlo, OK, tady jsem teda ale chtěl ten pokus vzít tobě. Nemám, dobře. Co děláš srandu? On mě udělal brankaře. No, tak to mohl, no, asi nemůže být až na tom. Tohle jako už prostě za, jako umyslení, ale posunutí branky, ale bych to dal klidně dál někam, kdyby to šlo. No, taková nic moc střela, prostě úplně o ničem. Proč ten kompl to bral, to nechápu. Schválně, mě úplně, dobrý, tak teď se nebudu připínat, protože bych se tam schválně zastavil a on ten buk stejně vzal. Přitom ví, že mám špatný bully. Oh, sakra. Zase taková hezká teda. Teď. A okay, zase nemám puk, dobře. Ten to zase nespracoval. Nemám, hezky mi to vzvedl. Jo, teď jsem tam zase u mantinelu tam, lelku, 5 plus dokonce, pamatuješ ještě, ne? No, jak už to dohrám asi bez ničeho. Škoda! Ne, to jsem měl držet, kámo, no tak, 6 sekund, 26 sekund dokonce, jo. 1-0 zase, fuck. Zase to bude poslední nevyhraju. No, na boli určitě prohráváme, to jsme si jistí, na goli taky prohráváme, to jsme si taky jistí, na střely vyhráváme, no, prostě 16 střel zase žádný gól, no, jako já dopadnu jak ten minulý zápas, prostě prohraju o jeden, o dva góly, ale prostě jenom kvůli tomu, že nedám jediný prostě gól, no, 9-7 na střely, teda na vhazování, takže to není zase taková prohra, co se týče těch vhazování, uvidíme co šťastný a Kopitar, kdo pak vyhraje tady tohle, Kopitar, bohužel Kopitar. OK, proč to nevyhodit před sebe, když tam je zlej, jo teda soupeř, jo. Škoda, teď jsem schválně mířil dolů, že tam pojede ten můj, ale ten se nějak divně zastavil zase. Na té modré, že už nejel do brankaře vůbec. Zase mu to vypadne. Ty vogo, tak teď jsem mohl dostat lehkýho góla. Zase. Ach jo. Ej, to jsem fakt nepochopil tamto. Kopitar, jak se tady chce prát, tyjo. Kopitar zrovna si myslím, že není takový bitkař, ale nevím. Já ale úplně moc nesledu. Přece jenom už Stanleyův pohár strašně dlouho nevyhráli, víte. Takže co s nima. Teď s vámi uvidíme, jestli někdo nepochopí moji ironii, ale asi teďka, když to takhle řeknu, tak snad pochopí. Doufejme. Nikomu tam spadla okejka. Dobrý. Tyjo, ten komplet mě dojede úplně krásně.
Ne, tomu jsem nechtěl, kámo, no tak. Proč nahráváš do... úplně jinam než chci, prostě, proč ne? Že jo, proč ne? Tadle. Ah, škoda, tady to mohl být break. Spousta hokejek a všeho, ale... Zase dva na mě. Come on. Ne. Já se nedošáhnu nikam prostě. To konečně aspoň mu taky nevyšla jednou nahrávka, ale má už znova, OK. Ne, tam jsem fakt nechtěl. Budu rychlejší? Nebudu. Prostě ne. Sice akceleraci jako takový zrychlení jsem měl lepší, ale potom se strašně rozjede a zase tam nebudu nikdy první. Ach jo, to je prostě špatný, tyjo, to bude zase další výsledek o gól prostě, tyjo. Pojďme, musíme se zvednout ještě nějak, já fakt nevím, jak mám hrát v tuhle chvíli, fakt jsem úplně ztracený, co se týče. Teď, škoda. No! Ne, prostě ne, ten brankář mě nepustí k té dorážce. Ne, prostě ne, tyjo. Šance zase byla, tady jsem mu krásně vypíchl znova, ten stejný hráč, dvakrát mu to krásně vypíchl, zase má puk, škoda, co ho nechal za sebou, těsně za sebou no, kdyby to zůstal na modré, tak jsem ještě mohl jet, ale tak stejně tady už to asi bych neprošel, ale zase prostě takový šance a nic z toho prostě, Quick zase si tady připíše rostinu, no já nevím. Jo, přesně tak, není to v pořádku, říkají komentátoři. Lelek není v pořádku. Ne, prostě Quick je všude, tyjo. Sice na tady tohle na toho třetího jsem to nemyslel, na toho centra, já jsem to myslel trošičku jinam, ale... A OK, tak jo. Zase mu to snad prošlo mezi nohama, mi přišlo. Uní. Můj prostě mi tam zavazí, sakra. O'Reilly. Ne, on mu to přejde. Ne, on se netrefí do puku, come on. Jako když takhle, no jasně, tak teďka break. Uf. Já nemám komu nahrát, kurňa. Kdyby mě tam nesejmul, tak nahrávám zpátky, já jsem nechtěl střílet tady test, já jsem chtěl první, druhá, třetí až. Já jsem vůbec nepočítal teďka, že mi ho tam sejme, já jsem vůbec na ní nechtěl jako tady tímhle střelit. Ne. Ne. Díky. Ne, prostě ne. On mi tady nahraje prostě na hráče, prostě to bylo to stejné, co jsem dá se říct udělal já. Jenomže on vystřelil, já ne prostě. Já jsem hloupej člověk prostě, asi nebo já nevím. OK, jsem v offsideu. Jsem skončil asi už. Pojď, pojď, pojď. Ne. 1-0, zase výsledek 1-0, prostě pro mě je to nepřekonal týdny. Prostě 26 střel, zase žádný gol. Já mám prostě nějaký problém. Nic, jdeme ještě na nájezdy, no. Aspoň tam dám snad gólat, jo. Fakt, jako, nevím, co dělám špatně vůbec. Mně přijde, že mám aj šance, jako, asi určitě mi teďka zjebete úplně, že mám prostě špatný šance, jo, ale nepřijdu mi tak špatný, abych prostě nedal ani góla, teda, no. Ach jo, ale hlavně nebojte, teď nejsem naštvaný, teď jsem spíš smutný, jo, takže mě tam hlavně nepište, že chill a takový, v pohodě úplně. Já jsem tak nějak v klidu, jenom prostě mě to mrzí, že prostě se snažím jak blbec a stejně mě to nejde, no. Tak, kde pak máme Retina? Že jo, s Retinem hrajem, že jo. Jo, jo. Pamatuju si podle ikonky. Jo, koho jsme měli? Avalanche, jo, takže asi najdu. Avalanche tady máme. Tak a půjdeme teda ještě na nájezdy, no uvidíme co nájezdy. Najdy jsme zatím pokaždé vyhráli,
Sice mě jste psali, že ty první jsem vyhrál díky tomu, že on mě prej nechal, ale já si osobně myslím, že spíš jsem vyhrál kvůli tomu, že jsem měl sakra štěstí a dával jsem tam takový ty z těch backendů přesně k tyčce a podobně, ale uvidíme, no. Zatím nájezdy jsem vlastně všechny troje vyhrál, tyhle jsou moje čtvrtý, takže uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme. Sakryš, to je fakt jako, už dá se jít, tyjo, 120 minut jsem nedal gól. To je prostě strašně moc. On dal teda štětičku, takže teoreticky jako vyhrál jako 1,5 třeba nebo ne. Uf, teď jsem toho tam teda viděl. Varlamov teda krásný zákrok, teď když se na něj podíváme, tak úplně jsem natáhl. A škoda, tam byla místa, já jsem to střílel nahoru. Kdyby šel po zemi, tak ho tam dám, tyjo, to je velká škoda. Vedle. Teď jsem po něm chtěl vyjet, možná dobře, že jsem nevyjel teda. Ale to je škoda, že jsem nedal tady tenhle první. Zase ne! Proč nestřím doleva, pro boha? Úplně to stejný, dá se říct v podstatě, jenom si tentokrát ani nelehl. Pravej růžek. Škoda, škoda. Přesně pod víko. A teď se nastřelil, OK, tyjo. Mezi nohama, tam bylo místa, prostě jsem chtěl jít mezi nohy a potom to stejně dám nahoru. Ach jo. Zkouší furt nahoru teďka borec. Víš, že tam jsem, tak prostě. O'Reilly, pojď. Ne, zase ne, mezi nohy. Škoda, teď už jsem tam i mířil. Dobrý. Tím si hezky vyberu styl, podle mě. Celku. Aj tam, mezi nohama. Konečně aspoň jeden. A tak se to nebylo úplně přesně, jako. Zase to bylo skoro doma, do toho. Uf. Teď jsem udělal úplně špatný zákrok. Jsem měl ještě vědět víc dopředu. Jsem stál už vlastně v brankovišti. A polšťastný, pojď. Ježišmarja, já jsem zase stačil vystřelit. Jo, už byl na druhé straně, já jsem to teďka zase překombinoval. Dobrý. Sice tam ten puk je, ale na šestí až odrážkou. Tyfoko, proč nemůžu z nahoru? Já mám prostě fakt problémy teďka střílet nahoru. Já jdu všechno dolů nebo úplně nad. Dobrý, pohodě. Já bych tam mají ty betony měl, já jsem v tu chvíli šel dolů, takže snad by tam byly. Dobrý. Tak jo. Najednou jsem naštěstí aspoň vyhrál zase, takže aspoň jednu malou výhru si můžu přidat. Každopádně, bohužel no, další, jak říkám, další zápas bez gólu v základní době, takže mám problém, fakt mám problém, no, ale uvidíme, no, uvidíme, teď mám ještě čas, protože jsme to zahráli celkem rychle, za 10 minut mě začíná další zápas, tak nevím, jestli se mám zkusit nějak rozstřílet nebo tak, ale nevím, tak uvidíme, no, tak mě držte palce samozřejmě do dalších zápasů, doufám, že se vám dnešní líbil, pokud ano, nezapomeňte dát samozřejmě like pod toto video, pokud si se mnou chcete zahrát, tak si dohledat starší video, ve kterém jsou informace, jak si se mnou můžete zahrát tady tato série a jak mě máte napsat mail zase v čím všudy. A pokud nemáte odběr na mém YouTube kanálu a chcete dál aktivně sledovat moje videa, tak samozřejmě můžete dát i odběr. A pokud nemáte like na mé facebookové stránce, dejte tam like, protože tam toho píšu úplně nejvíc. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a já ještě jednou děkuju mému dnešnímu soupeřovi, kterým byl Retin. Takže se mějte všichni krásně, ahoj!